Takže čau, já tě zdravím u dalšího farm vlogu. Dneska připravujem teda s kompaktorem. A jak si doufám mohl všimnout, tak už to přišlo. Už je to doma. Už to mám na hlavě. Takže doufám, že ta kvalita bude daleko. To mají na mobilu, vole. Takže to bude, doufám, jenom a jenom lepší. Takže jezdím se svojím traktorem 7530, jako vždycky, máme rádio, ať to řeve. Máme za sebou 6 metr kompaktor. Hned za náma teda seje. Už není nemocný. Už. No. Už do toho mele. Takže tam vidíte toho agenta s teplou vodou, co byl nemocný. To jsem za něho musel jezdit. No. Dělám to už snad po třetí. Mu řeknu. Já, zamávej si do kamery, chceš tam být, tak si tam zamávej. Tam mám zasrané oka. Já, musím ti to zdokumentovat. Ať to taky něco máš, rozumíš. Tak zasrané ty okna, že nevím, jestli něco bude vidět. Mám kouřové skla. No, takže po vašich těch dobrých ohlasech, ano, to je to slovo, jsem si teda koupil, pořádnou kameru a koupil jsem si teda GoPro. No uvidíme, no. Co to bude, jestli to bude lepší. Doufám, že jo. Teda doufám, že i ten obraz teda, ta kvalita a hlavně jestli ten hlas si půjde normálně. Slyšet, nebude se to sekat, nebude to dělat. Jo, u té staré kamery prostě štvalo to, že když jsem se otočil trochu rychleji, tak to dělalo prostě kostičky, jo, když to tady už by to mělo být teda prej lepší. Nevím, uvidíme. No jak teda sejem poslední pole v letošním roce konečně, je to poslední žito, no a potom už jenom rozmez hnůj a dor a kukuřice a můžem to ukončit. Pak se ožerem na ukončení roka a nebo. No a pak začneme znovu únor v březnu do smykování těch luk a pojedeme od znova. No jinak co jsem si všiml teda, tak asi budu muset začít jezdit se Zetorem, protože na to byl daleko větší ohlas než na nějakého John Deera. Takže ne. Traktor měnit nebudu. Jsem spokojený tím, co jsem. S tím, co mám. Aspoň zatím teda. Tak je hnedka za mnou, akorát s tím teda, že já už to pole dělám snad po třetí, jo. Protože jsem to oral za dešťa, no to by ani ne to, ale prostě je tady strašný slinovica, takže to nešlo rozebrat ničím, byl tady borec s bránama, ani ty brány ty vůbec, a ještě jste ho chtěl vyskočit z toho traktora.
Takže jsem vzal Jokera, co máme, a že to nařežu týma diskama, no a samozřejmě chtěl jsem měl taky vypadnout, tak jsem teda vzal potom ten kompaktor s tím, že jsem vlastně stáhl celý ty vlaštovky a to, ať mi to nerije vůbec v zemi, tak jsem to stáhl úplně na minimum, to bylo na 2 cm nebo kolik. No, jednou jsem to přeletěl, srovnal jsem to. Po druhé jsem to teda už začal jakž tak, dal jsem tam, přidal jsem co si na vlaštovkách. Přidal jsem tam takové desky vlastně, aby se to vracelo do těch válců, ta hlina, aby to prostě zarovnávalo. Tak tam jsem teda ještě přidal na těch deskách. No a po třetí teda už to valím 7 čísel, ty vlaštovky. A mám vlastně ty desky už jaksi víc, než bych měl mít, tak je mám dané. Já to je tím, že tu jsi sám, jasné, já tomu rozumím, jo, jo. Já pak si můžem plásnout, že jsme dobří a udělali jsme to. Jinak teda tady na tu stranu něco vidím a tu druhou už nevidím vůbec nic. Protože jak už je to třikrát přejete tam zpátky, tak prostě už je to hodně a ta hlina nestihne obeschnout, tak. A takže už to, a tady to třeba nevidět, jo, bílé, mavší. Ale jak jedu zpátky, tak už vůbec ne. No a tak teda, abych se vrátil z té řeči, co jsem měl. Je teda se to oralo, jo, ale byli to opravdu, to je krásně třeba, co se oře, tak se to krásně rozebere ta hlina, že už je to pěkné, a potom když s tím kompaktorem do toho věru, nebo nedej bože i s těma bránama, když se nestíhá, on tam věje, tak se to pěkně prostě už jenom zarovnám, to třeba těma bránama dělá dvakrát, když to já tím kompaktorem, ono neutáhne, takže já to musím třeba dělat dvakrát, ne, dvakrát, jednou, ale třeba 15 nebo 10, jo. Když to on to přiletí týma bránama, má 10 metrů záběr, udělá to dvakrát a udělá stejnou práci. Nezarovná to tolik samozřejmě, ale prostě ta oračka, jak je sedla, jo, je to týden, co jsem to tady oral, ani ne. A nebylo to pravé ořechové. No. Jinak nevím, jestli jsem říkal, měnili mi gumy na traktoře, a to vám tam můžu ukázat fotku třeba teď. Jo, jsou to, protože ty staré už tady třeba v tém slinu bylo to v mokru, bylo mokro, a jak to nemá ten traktor vzorek, tak prostě on má chuť něco dokázat, nějakou tu práci, ale nemůže. Prostě hrabe na místě, jo, a je to katastrofa. Takže jsem doma dostal nové gumy, všechny 4, samozřejmě. Už to nejsou ty, co tam byly. Už je to zase jakési, už zase na mě šetřili. Jako vždycky. Takže jsou, nemají vlastně ten vzorek, ten šíp, tak on by měl být nějaký takový, a já ho mám, nevím, o 5 čísel, třeba menší. Není tak široký, jo. Ale tady co říkal kolega, tak říkal, že nevydrží tolik. Tam ty, co jsem tam měl, tak vydrželi 5 roku, tady ty už prej by neměli vydržet tolik. Jo, ale jestli se to vyplatí, asi jo. Ten už taky má vlastně světé gumy. Už to dostává to CRS, no. My vlastně jak jezdíme do výkupu, že, tak není to tady za rohem.
chvíli jedeš a ubývá to strašně moc. To je krásné, se můžu dívat na ten telefon. Vidím, co nevidím. Jo. Já si myslím, že jo. Už jsem neudělal blbost. Uvidíme. Napište mi, jaký vy na to máte názor, na tu kameru. Já jsem říkal, že jsem si udělal teda menší Vánoce. Nebo menší, větší. Jsem si koupil dárek už na Vánoce, teď. A jo. To bude pěkné. No a teda poslední pole. To ještě není celé. No, půlka na druhou půlku přijde asi rozmez hnůj podle všeho. Přijde tam kukuřica. No. Pro letošek bude hotovo. Konečně, můžete ho moc už od nevidím do nevidím. Tady tu práci opravdu musí dělat jenom blázen, kterého to baví. Koho to nebaví, tak ať to ani nezkouší tu práci. Že... Nebo ať to zkusí, ale ať dostane nějaký traktor, já nevím. 77, a jestli nejlepší, tak bez předka, prostě jenom tak jezdí. Hrc prc, ale jak dostanete velký traktor? Jo, když jsem měl Krystala, tak taky jsem, vlastně potom jsem jezdil s kompaktorem tady tím, jo. Ale jinak spíš tu močůvku vyvážet nebo to, jo, protože ten traktor už za prvé to pohodlí tam není. Ne, že mě potom tam budete psat, že nemám rád Zetory nebo to, jo, ale mám rád to, jo, ale prostě to pohodlí na to. Jo, tady bych se zabil třeba s tím Krystalem, ani bych to neudělal. Já teďka jedu s 200 koňovým traktorem, no 210, no, dejme tomu 200, tak jedu nějakých 15 do 15 km, jo. S tím Krystalem bych sem jezdil a to jsem valil jenom 5 třeba. Tak do těch 10, když jsem to měl vlastně na mobilu rychlost, 8-10, jako to byla maximálka prostě. Člověk z toho vyleze večer, hluchý jak poleno, jo, vyskákaný a skutek utek. Takže říkám, jak prostě půjdete na velký traktor, tak nepočítejte s tím, že budete každý den po 8 hodinách doma, jo. Prostě když je, nebo jasné, někde to může fungovat, ale co znám, ty družstva nebo tady okolo, co je, tak prostě, jo, co mám kamaráda i, tak každý se snaží tého pěkného počasí využít, asi tak bych to řekl. Takže to zemědělství je hodně vázané na ten počasí, jaké je, jaké bude, takže tak asi. Ale každý může zkusit, že jo? Zkusí, uvidí. To je buď a nebo. A to je u každé práce asi. To je u každé práce. Já nemám teda co už bych asi, co bych ještě řekl. Už i ty komentáře se mi tam objevují, to jsem rád, to se mi líbí. To se mi opravdu začíná líbit, že i už komunikujete. Už vím teda, co a jak. Ale říkám, největší ohlas prostě byl na tu 70, tyjo, to jsem fakt šuměl. To nemám ani na těch videách, všechny, co tam mám, vlastně tady toto je, teď bych kecal, pátý, šestý, sedmý, jo, myslím, že jo. No vlastně,
třetí traktor, byl 70, byla šprty, pak bylo setí, pak ten výsevek. Jak, co by vás zajímalo, klidně i něco víc, jo, stačí napsat a když budu moc, tak vám to ukážu. Doufám, že i ten výsevek se vám líbil. Jsem vám to, tak nebo jestli to mám nějak rozdělit a jít, třeba tady toto, ten výsevek nedávat do farm vlogu, ale dát to mimo. Jo, stačí napsat. Já se pokusím teda s tím něco udělat. Udělat, vymyslet, jak by to bylo nejlepší. No prostě to je, v krystalu bych si s váma tak nepovídal. Tam byste slyšeli jenom to turbo. A je, či jo. Když jsem začínal jezdit, samozřejmě byl jsem z toho úplně hotový. Prostě, že jo, dostanete velký traktor krystal, proboha, to je mašina, si člověk říká. Ale postupem času jsem vlastně potom začal střídat toho, co se je. A začal jsem zjišťovat, že jsou i lepší traktory než krystal. Jasné, máme ho teďka daný ve fekálu k postřiku. Budíš, to se ještě dá, prostě jo, zajede člověk pro tu vodu a co? A je to, jo, ale stojí to a je na takovou prácu někde s tím ještě čarovat, nevím.